No za ty 3 týdny, co tady jsem, myslím, že to je zatím všechno podle představ, no. Akorát možná to učení, no, že to fakt teďka ten začátek trávíme hodně na učebnách. Ale teďka tím 4. týdnem bychom už měli být větší čas, nebo většinu času venku. Tak tohle je Kuba, můj přítel, a jsme tady spolu, on je akorát v jiný četě. Já myslím, že my jsme jedna z málo čet, kde jakoby ještě nikdo neodešel prostě. Že fakt s nás je furt plný počet. I u vás někdo odešel, ne? U nás už odešli 2 lidi. Nazdar, doktore. Čau, bás. Čau. Tak jak je? Dobrý, jo. Jde to. Co ty? Dobrý. Připravený? No, na to se připravit nedá. Bylo tady pár chvilek, no, když jsem to chtěl jako cinknout. Pak prostě si vzpomenu na toho tátu a mámu samozřejmě a všechny ty lidi, který mi fandí v tom a to. A kluci mi tady vyvedou z těch mých černých myšlenek, takže na pokoji jsme dobrá trojka. Jakože ta armáda tak má tu elitu 601. Z těch tu skupinu speciálních sil a my máme pokoj 501, takže říkáme, že jsme kluci z 501. Mamině říkám jenom tak jako, že je to tady dobrý, že je tady dobré jídlo, ale o tom jako, co se tady tak úplně děje, jako neříkám. Protože to byste byla vyvzíkaná ještě víc než já. Něco od tebe potřebuji. Nějaký drogy. To ne, ale koupil jsem si nějaký nakopávač. Třeba by si mi řekl. To víš, já to neznám, ty hlasky. Ne, jenom si to přeští, co tam je, ale řekni mi, co to asi, jako, co to, tak od toho mám třeba očekávat, vole, abych si to nedal a neulítnul někam třeba, nebo tak. To neulítne. Ne, to ne, ale tadyhle ty, tady je kolik je tam čeho, vole, tak jestli to není nějaký to. Určitě nic. Lepší kafe. Lepší kafe, jo. První roto, pozor! Velitelé čet pro veteránní prohlídku. Už si máte připravit doklady. Na rotmistře. Doklady všichni vítají. Zpátky ho zále. Takže doklady vnuce a čeká. Na rotmistře Vojnčinický. Rozpravte si tu bluzu, jak to máte. Srovaný. Na rotmistře Vojnčinský. Pásky si dotáhněte hned, tak jak je máte být. Taky, pane Mach. Máte to jako kouboj z Teplic. První roto, pozor! Hov! Dobré ráno, vojáci! Dobré ráno! Tak, máme před sebou další výcvikový týden. Tento týden začíná taktéž jak minulý. Hlavně střelecká příprava. 100% nasazení, předávací informace a i ty lidi, co půjdou na ošetřovnu, je třeba, aby věděli, co jste se učili. Teďka každý po četách si připravte vojáky podle abecedního seznamu na výdej zbraní, na váš povel. Voják musí pořadově vystupovat. Pořadově vystupovat musí umět stát, protože když někam chce jít, musí to nějak vypadat. Protože nosí tohle tady s tímto. Vpravo bok, vlevo bok, to jsou základy. To jsou základy něčeho, aby jsme se dostali dál. My nemůžeme jít hned, já nevím, tady máš útočnou pušku a val mi někam. Vem, od, levá, levá. Levá, na místě. Nastavit, dávat, raz, dva, vyřad nastoupit. Nastoupit. 10, 9, 8, hej. To nemyslíte vážně. Tohle to nemyslíte vážně. Co jsme tady minule dělali? Hej, otočte se na mě. 4 řad, nastoupit. Nastoupit. Myslím si, že psychologie je hodně důležitá, co se týče tohohle výcviku. Instruktoři na nás řvou, aby prostě jakoby že aby nás i hecli a tadyhle to, tak někdo by si to prostě mohl vzít tak, že si na něm zasedli a prostě mohl by říct, tak já na to seru, já tohle nemám zapotřebí. 3, 2, 1. Kdo stojí tam, kde nemá? Co tam kurva děláte? Kdo dál? Co tam děláte? Máte se zeptat, pane rotmistře, vojín blábol, jsem idiot
Nevím, kam si mám stoupnout. Nejhorší je pro mě, že vždycky někdo něco chce strašně rychle, strašně přitom křičí a nedokážu si to hned prostě v ten moment vybavit. Připadám si jako blbec, ale prostě to neumím, nikdy jsem to nedělal. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stojím. Tak vám gratuluju, zvládli jste se postavit do nástupového tvaru za 10 vteřin. Instruktoři jsou tady velmi příjemní, někteří, ale někteří taky ne, no. Kluci se ke mně chovají hezky, podporují mě, nikdo mi nenadává, nikdo na mě nepíská, fakt. Zatím máme tak nějak docela dobrou četu. Musíme se připravit na výstupní přezkoušení, aby jsme zvládli všichni udělat kliky. 40, 39, 38, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zpík! Ale stojím! Nehejbu se! Vy jste uklizečky, abyste si furt čistili ruce! Tak tam máte kamínky, no a co? Ten víkend byl pro mě i tak jakoby náročný, protože furt to přemýšlím v hlavě, jestli mám odejít nebo nemám. Furt to řeším prostě, každou minutu nad tím přemýšlím prostě. Nejsem na tom vůbec jistý, jestli to třeba na konci měsíce fakt už nezabalím a nepůjdu. Takže vcházíte do zbrojního skladu, nahlásíte hodnost, příjmení. Jakmile vycházíte, nahlásíte číslo zbraně. Uháče to, běžte více doleva. Doleva. A je tu volný průchod. Paráda. B811 137. Ale všichni víme? Tady kolega, budete mi tu zbraň takhle, že jo? Jo. Bude lepší, když to dáte takhle. Když si to udělejte takhle, přehoďte to. Pořád držte vyrovnání! Vepředu drží vyrovnání! Je tak docela jako sichravo, je docela zima i. A je to jedna ze chvíl, kdyby člověk fakt dal cokoliv za ty kliky, tak tady normálně nadáváme. Pomáhajte si navzájem, borci. Nejste už tady jednotlivci, už jste skupina. Vidím, že Borec nestíhá, tak mu pomůžu. Kdo nemá krytku, vyběhněte. Si dáte srandu, vojáku. Tohle máte názornou ukázku. Když se tohle stane do budoucna, že zapomenete zbraň, připravte se na 3 zajímavé body. A hned z fleku. Uděláte to během den dvakrát, máte 6, druhý den další 3, 9. Zdarec. Nehorázle, třetí ruka. Do kliku. Do kliku. Dvoj křížem. Ksichtama na můj ksich, na moje počítání. Budu počítat já, nikdo jiný. Raz dolů, dva nahoru. Raz! Raz! Budu počítat já, nikdo jiný. Dva! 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 Tři! Dva! Čtyři! Dva! Pět! Dva! Tady jsem! 12! Dva! Bude furt 12! Dokud ty kliky nebudete dělat tak, jak je máte dělat. 12, 2, 22, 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
teďka budete různě napínat a propínat svaly, tak ať se vám nic neurve. Na úroveň červeného praporku. Před!
Nespíchám! Tu prdel, dejte k zemi úplně! Zapůsobte nohy, ruka, noha, ruka! Sledujete mě, vojáku? Stojím tady! Říkám, pořád sledujete tu 12. Vy se díváte do zeme, které vám na nic! No, tady se díváte, tady se díváte! Vy nevíte, kde jsem, že ne? Proč vám to pořád říkám? Sledujte ten prostor! Sledujte, kam se plazím! Jestli budete vyčumět na její prdel, to je úplně na hovno! Vy se musíte dívat na 12. Pořád sledovat ten prostor! Haló! Blondýna, nevím, jak se jmenujete, ale pořád sledujete všechno možné, ale ne to, co vám říkám! Jediný cíl, co hlavní je, vykopat jim civil hlavy, víceméně odepnout je z toho, co bylo. Pomoct mu v té adaptaci, v tom příchodu vlastně do nového prostředí a víceméně mu otevřít cestu do nové týmové práce, aby se naučil, že od začátku do konce už bude jenom nějakým součástí soukolí, ať už bude pancéřovník u mechanizovaného vojska, nebo bude někde na vrcholu top jakéhokoliv prostě velení managementu armády České republiky, ale prostě bude součástí soukolí. Týmová práce, to, aby prostě některé věci zapomněl, co se možná špatně naučil v civilu, aby si to překopal, srovnal v hlavě, aby se naučil on sám ten směr cíl, aby se naučil sloužit pod vlajkou. Prostě to je ta hrdost za to, co musí mít pokoru úctu. To dělá vojáka. Máme silnou ruku praváka, víme, že je to pravá, u leváka levá. Co nejvíc dáme tu ruku pod ten obří ocas. Jo, takže takhle uchopím, prs je mimo spoušť, takhle budete držet ty zbraně, ano? Zbraně, jak máte, postoj, mířená rána jistoty. Stahujete zbraň s tím, že koukáte na výhody okno na závěr. Jo, a poté dáváte zbraně. Chápem? Jo, děkuji. 21, 22, 23, jak se máte pohybovat? Ale to není boj o život. I když vlastně je, nicméně podívejte se na vaši laveň. Čtvrtáče to, na můj pohled, končí. Pozor! Někdo unaven? Ne! Někdo unaven? Ne! Někdo unaven? Ne! Zraněn? Ne! Pravo, bok! Stačí? Jo, úplně, já se nedivím. Kde zasloužíš, ale? Pardon? Dávejte ty ešusy níž! Překvapení kuchaře. Je to jednoduchý, my teďka jsme nejhorší. To vám potvrdí každej. Ale to je z důvodu, protože my dáváme náskok. Jakou šanci nemáme? Prostě chceme ukázat, že za 3 měsíce to bude ovládat úplně perfektně. Jakoby normálně, standardně máme do 11. samostudium. Po 11. se můžeme vysprchovat a jít chrupkat, jo, nebo telefon, jo, jít si bafnout, nebo no, něco. A to znamená do 11. sedět u stolu, v tom oblečení, který nám řekl instruktor, a musíme se učit. No, to je, jsem tomu teďka sednul, my jsme si teďka k tomu sedli, takže opakují si zbraně. Všechny nábojnice, ráže, rychlost, ústěva a takhle. Některé věci mě baví, takže ty mám skoro hned. Některé věci se musím učit díl, ale tady ten čas tomu fakt věnuju. Jo, že tady sedím a fakt se učím, nebo člověk potřebuje občas odreagování, ale většinou, když máme ty volné chvilky ve dni, tak si vytáhnu sešit a prostě si něco přečtu a zjišťuju, že ono po těch kouskách to je asi nejlepší to učení. Docela jsem se tady už začínal nudit. Teď už konečně něco děláme, takže super, ta aktivita, jakože
Je to velká intenzita už ze začátku a to vůbec mě to nevadí. Jako. S kolegou jsme probírali právě tu teoretickou část. To je zatím jediná věc, který se nejvíc bojíme, aby jsme už první měsíc prostě nevypadli. To by bylo docela smutný. Tady na pokoji mi chybí ještě teda druhý spolubydlící, vojín Cikánek. A on je vlastně dneska na porodu u svý manželky, předčasně vyvolený. Ale asi to bude všechno dobrý. No, co se týče toho Brennu, tak já jsem byl teda jako příjemně překvapen. Já si myslím, že to je dobrá zbraň. Většina lidí se za takovýhle věci musí zaplatit, aby se mohli třeba projet v tanku a takovýhle a nás to potom čeká na těch útvarech a tak. Takže určitě to je taková zase zkušenost do budoucna. Pro mě za mě super, no. Měla jsem to asi s tím samopalem poprvé v ruce nějak jakože úplně neprožívala. Ta zbraň byla pěkná, akorát trošku těžká. Mm. Ale jakože bych nějak přemýšlela nad nějakým hlubším významem té zbraně, to ne, spíš bylo jako drsný se to rozebrat, pak to zase složit. Takhle je dost těžká to zbraně, jako hodně těžká. A to jsme vlastně měli bez zásobníku, že? Takže jako je dost, na mě je teda dost těžká, ještě v té poloze, v jaké ji máme držet. Ale dobrý, no tak jako první dojem, že tak jako je to veliký, prostě těžký a je to tam lupé, nevím co všechno. Takže prostě... Tak hlavně tak první dobrý je, že ještě nejsou náboje, no, že tak se jako, nebojíme, no. Že si prostě ustřelíme nohu no. Nebo někoho zastřelím okolo sebe. Když jsem nad tím přemýšlela, že půjdu k těm vojákům, tak mě to vůbec nedocvaklo. Vůbec mě to nedošlo to, že je to tak postavené, že primárně je ta střelba, primárně je prostě ty odráže toho nepřítele, až potom je ten lidský život. Že vůbec mě jakoby nedošlo, že fakt budu muset mít tu zbraň, střílet s tou zbraní a podobně. Jakože si uvědomuju, že prostě člověk přece jenom má asi jiný představy o tom, jaký to je prostě v té armádě, než potom ta realita je. Jako. Zhodnotil bych to tak, že 90% v sobě mám na to, že skončím a 10% na to, že to dodělám, protože jakoby furt opravdu přemýšlím nad tím smyslem. Smyslem. Pro mě to furt jakoby nějak nedává ten smysl, no, to je pořádně. Jakoby mám z toho takovou i nervozitu prostě. Tyjo. Já nejsem nervózní, když zachraňuji lidský životy, tyjo, když tam mám nějakého rozbitého borce. Ale jsem nervózní z toho, jestli zvednu levou nebo pravou nohu, což mi přijde absurdní, jakoby, abych se dostal do téhle z té fázy, prostě, tyjo, abych jakoby řešil takovýhle v uvozovkách blbosti. Prostě, no, jenom taková malá vsuvka. Když jsi zkoušel tu vojenskou přísahu, tak tam byla, že vnímáš svou občanskou a vlasteneckou povinnost. A v podstatě to je ten tvůj smysl. To, že ty jsi ten, kdo zaštiťuje tu obranu ale... České republiky. No. Já vím, že nastupuješ jako řidič, ale může se to změnit. Ale jasně. Ty můžeš být ten člověk, který bude prostě na těch hranicích, nebo ten člověk, který bude v tom, na tom letišti, jo? Já tě chápu, ale ber to tak, že to je, třeba to v tom vidíte vy. Ty si dokážeš představit, když dneska dostal do ruky tu zbraň, že to otočíš prostě, já nevím, že já se zblázním, přeběhnu na druhou stranu a budem stát proti sobě, že mě zastřelíš, protože bráníš svou vlast, dokážeš si to představit? Ano. Vidíš, ty takhle přemýšlíš, já ne, já bych tě nezastřelil. To je mezi náma ten rozdíl mezi tím vojákem a vojákem. Já nejsem voják v tom, že bych... Vy tam dostanete ty zbraně a jste jak malý děcka, prostě, že vám dali hračky, ale to nejsou hračky. Tím to, nejsou hračky. To nejsou hračky, tím bereš lidské životy, to není k ničemu jinému udělaný. Ale já to tak neberu, já nejsem... Ne, ty jsi to řekl, že bys mě klidně zastřelil, kdyby byl na druhé straně. Já ti říkám, že já bych tě nezastřelil. Na druhé ano, straně, já by, ano. Ale já bych tě nezastřelil, to je ten zásadní rozdíl, proč já nevidím ten smysl. Já taky nejsem ten člověk, který by chtěl do armády proto, abych bral životy. Ale musím být připraven s tím, že když nastupuji do armády, že mě to může potkat. Kurze, Rampovel! Kurze! Pozor! O! Dobré ráno! Dobré ráno! Pravo! Bok! Ale stojí! Bravo, Bok! Byl by rád, kdybyste dnes prochloustali ve svých lavičkách, zamysleli se nad tím a udělali si ucelený závěr nad tím, jestli chcete tady být nebo ne. Dnes odpoledne se vás budu ptát na rozkaze nebo zítra ráno, kdo z vás bude chtít ukončit.
Popřemýšlejte, jestli má cenu, nebo ne. První roto na můj povel. Roto. Pozor! Včera velmi významná událost v mém životě, narodil se mi druhý syn. Jmenuje se Ríša, příjmení má po mamince, Rolný. A všechno dobrý, všechno dobře proběhlo, maminka šikovná. Takže jsem odrodil, sedl do auta, přijel, pokecal s klukama a šel spát. Co se týče nějaké regenerace, tak to je úplně v prdeli s prominutím, jo, protože já už ten druhý den opravdu jako mám dost, nejradši bych pořád spal. Ti mladí kluci jsou někde jinde, ten věk prostě člověk nezastaví. Ale budu se snažit, jako určitě to nepokládám a věřím, že to nějak půjde. Odpočívám, kdy můžu, je to tady náročný, jako není to nějaký skautský tábor. Jako. Tak, jelikož pan Štajf tady, náš specialista od minula, už se maskoval, že jo, krásně, tak dostane ode mě krásné barvičky a tady kolegy namaskuje. Než jí tady váš kolega přitlačte, jo, jinak tam budu vidět. Byl jste tady 3 měsíce, tak byste mě mohl znát. Tak. Pane Štajf, vy jste se díval na Šreka, ne? Vám se líbila Fiona? To je opravdu Šrek kombinovaný s Avatarem, jo? Protože toto snad není ani možný. Máte tam opravdu hodně černé, to se bude tady plíží po chodbě, nebo co bude dělat. Tahle čára, prosím vás, to, co tady je, ne. To opravdu ne. Tady ten krk celý černý. To je dobrý tak nějaké metalové skupině, jo? Já nevím, jo. Třeba. To je taky špatně. Otočte se zase zpátky. Já na vás nechci chytat, protože za prvý by mě zavřeli. A za druhé bych byl jak prase. Jo, takže takhle opravdu ne. Udělejte si od celého zeleného, ten má pěknou tu, výborný to bude. Se nesmějte, čeká to každý od vás. Tady to uvidíte v reálu, až to vaše kolegyně tady pěkně udělá. No. Uvidíte, jak si pory užijou, je to úplně super. Samozřejmě, ještě tohle by se dalo doladit. Ideální, kdyby tam byla zelená s hnědou. Nezrychlujte! Raz, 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 raz. Zastavit, stát. A stojím. Budeme na přísaze ve městě ve Vyškově. Bude tam tribuna. Z té tribuny je vidět každé pohnutí hlavy. Jenom se podíváte na zem. Je to všechno vidět. Myslíte si, že vás 50 nejsou vidět, jsou někde schovaný? Ne. Stojí zelená masa a z toho masa se kousek pohne. Vedejte ruce do vyššího pasku. Nebojte se toho. To je ono, nebuďte křečovití. Hlavu vyše. Nečulím do země. Pane Cigánek, nedupejte, natáhněte tu nohu. Cigánek by šla pauzeli, chudák. Pomal, ne! Chcete zvednout tu nohu? Víš? Zrychlujete! Levá! Raz! Nejde to? Tak se podívejte vedle na kolbu, co dělal s tou rukou. Ale tak se podívejte. No, ještě víc od ruku. A je to ono. Vám některým dělá ten větší problém, že to snažíte se opravdu zabít a zadupat. Že jedete jak šrouby. A i ten pohyb loktu do toho pasku máte zdrátovaný. A i ten pohyb té nohy jste zdrátovaní. Tak radši běžte volným krokem, když vám nejde dupat, ale běžte krok nahoru brady. Nesnažte se rád dodupávat tolik, protože vám to nejde. Vy musíte na to dohodnutí zvednout, vykopnout nohu a to tělo musí být nakloněné, abyste ho šlápli. Když schováte pana Cigánka dovnitř, aby ho pohlídali, a musíme schovat pana Bečáka, protože to je hrůza. Musíte opravdu tady ty dva lidi schovat. A nechodíte jako celé špatně. A jako po víkendu jsem na tohle čekal, to bylo jasný, že tak moc přijdu. Oni to dají. Oni se rozjedou, to bude ještě paráda. Uvidíme. Ještě máme času. To bylo po víkendu, no. Klasika. Jsem věděl, že tak bude. Vy
Brigádní generál, generál major, generál poručík, armádní generál. Výborně, sedíte si. Můj Dušek. A zde. Poddůstojnický sbor. Poddůstojnický sbor je vojín, svobodník, desátník a četař. Proč se do toho díváte, to už máte dávno z nás, zavřete ty si šipy. Praporčický sbor. Protože to neznáte, pane Štajer. Jsi se neučil? Máte málo samostudia? Ne. Proč to neznáte? Řekněte mě důvod, proč to neznáte. Důvod? Neznám. Jak dlouho jste na to měl, když jste se naučil? Od minulého týdne. Výborně, sedněte si. Takže já se samostudium jsme nepochopil. Budu se učit s váma. Protože na to senete. Pak se divíte, když se vás náhodou někdo něco zeptá. Studujte. Neznáte hodnosti, neznáte ani hlavní funkcionáře vojenské akademie. Vojáci, on to dělá pro vás. A je pro sebe. Je to váš osud, když se na to vysedete, končíte. Opakuju, znova dělá to pro vás. Jenom čistě pro vás. Novotných, Nováků, Hájků, Svobodů, Černých, Čermáků, Dvořáků se měl asi 150 duši. Paradox je, že ti přijde Dvořák, odejde ti, nastoupí ti novej Dvořák a je o 5 cm menší, má trošku světlejší uši, charakterově, temperamentně, úplně stejně tak, jak ti odešel Dvořák před 14 dnama. A jedeme v kuse, jedeme furt. Členský počty, jo. Teď nám nastoupilo 200 lidí, předtím taky 200, únob nějakých 200, říjen 200, to máš nějakých 1000 lidí za rok. Spočítej to. Velice do ty tady 4 roky, krát 1000. Dal ses kolik? Nástupní termín 120, 130, 150, 80. A dál už nemůžu říkat, protože bych řekl všechny počty. A jedeš, a jedeš, a jedeš, a jedeš. A prozradil bych všechny počty. Nevím, kolik zhruba. Počítám, že půlku armády už skoro máme za sebou, no. Ta druhá půlka nás ještě čeká. A na tu asfaltku. Četo, na můj pohled. Pozor! Zaměstnání z tělesné přípravy, překážková dráha. Čet! Čet! Tak dovnitř! Pojď, to přeskočíš, pojď, normálně to přelez. Někteří jsou tady na tom fyzicky třeba líp, někteří prostě je to špatný. Určitě se zlepší všichni, jo, to pokud vydrží samozřejmě, jo, to určitě půjdou nahoru, jako psychické stránce určitě, fyzicky samozřejmě a vědomost na se ani nebavím, protože kdyby tady nešli vědomostma nahoru, tak tady nemají co dělat, jo. Uvidíme, co naše, jak já říkám, vojandy, protože jako oni se snaží, já neříkám, že se nesnaží, ale tam ta fyzička je úplně na nule u některých. Tam je to hodně špatný. Ale zase na druhou stranu musím říct, že zhruba 3/4 čety je úplně v pohodě. Vesměs ti mladí tady 20, 23, 25, já nevím kolik let ještě. Jak já říkám, to jsou počítačoví děti. Všecko je to na osobnosti toho člověka, jak je na tom psychicky. V jakým prostředí vyrůstal a tak dál. Já říkám kombinace gymnázium a město je konec. Pojďte si blíž tou levou nohou, až k tomu. Ještě si pojďte blíž, tak, a teď už tam stoupněte. Jedem. Jeden krok, natáhněte ji, tak. A teď tu druhou, pojďme. Pojďme, teď tu druhou. V klídečku, v klidu, v klidu, v klidu. Uvolni se, uvolni se. To je ono, už se zakláněj. A běž rovnou. Tak, podívejte, to je tady kurňa. No, to je o ničem. Dobře, tak to zkusíme tady na tom spodním. A když to uděláte na tom spodním, tak půjdete tady tohle. Chytněte se klidně pevně. Pojď. Raz, dva. A jedem, pořádí, pojď. A jedem nazadu, pojď, jedem. Pozor. Vlevo, v bok. Směr I7, pochodem vchod.
Tady se neděje nic, co by normální zdravý člověk neměl prostě udělat. Jo. Bohužel každá generace je měkčí, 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 takže tohle, co mě se tady zdá jako, já nevím, fakt pionýrský tábor v 80. letech, tak prostě tady ta generace vydává, jak tady strašně padají na hubu, jak tady umírají, jaký mají strašný přesuny. Oni tady jsou na 3 měsíce, aby odtud odešli, tak jak jsem řekl, jako přínosní členové armády České republiky a hlavně, aby po těch 3 měsících byli schopni přežít na soudobém bojišti. Čím víc lidí tady neprojde v té základní přípravě, tím snaží to budou mít velitele, až k ním ty lidi přijdou, protože k ním přijdou ty který, za který já bych dal prostě ruku do ohně, že jsou dobří asi takhle. No. Jo? Mám novou špatnou, já se v tom moc nevyznám, ale doktor říkal, že to jakože není prdel, že mám nějaký prosáklou achilovku, prosáklý svaly u toho ukotníku, takže moc nic, no. Říkali tak 3 týdny léčbu, takže to určitě ne, takže v pondělí si půjdu zažádat, jakoby, aby mi ukončili neschopenku úlevy a vrátím se zpátky do výcviku. Protože teď, kdybych jakože s tím marodil celou dobu, co mám, než si to dám dokupy, tak to tady můžu odpískat. Jsem dostal 2 plechové kamarádky a budou mi pomáhat chodit. To je Anča, to je Máňa. Budeme si rozumět. Jedu, zabete! A pořád běžím, nikdo nejde! Vzhledem k tomu, že vidím, jak na tom jste. Jak se na tom bídně. Tak si tady odpočineme. Zadek mi nepadá. Nikdo neleží na zemi. Pořád držím. Už jste schopni běžet? Ano. Všichni? Ano. Slyk? Slyk. Jedu. Já říkal, ze střelnice je to 12 kilometrů. Nejemí. A poběží toto s materiálem a se zbraní. Běžím. Četo, samostatně 20 dřepů. Tak, klidu. Dobrý. Máte tu vodu? Už jsem vodu. Já vám ochladím čelo, jo, trošku. Máme i blbě? Už od ráno mi tak slabo. Tak se máte ozvat. Si říkal, že se vydržím. Světě, vezme žův. Odvede vás na ošetřovnu, jo? Jedu, dýchejte. Jo? Chcete sundat tu bluzu? Já mám vedro připotávám, jo? Tak, opřete se, jo? Jdu. Je to trošku lepší? Dobrý, pane Jiříčko. Vedete se. Jak chcete si sednout tady na lavičku? Tady ode mě jsou 4 metry lavičky. Co? Tak počkat, teďka já jdu. Nepadnejte mi hlavně. Trošku si vás nadzvedu, jo? Nebojte, já vám to nemůžu. Máte říct. Proto se vás ptal, kdo není schopen. Jo, do budoucna normálně to říct. Dneska jste měl nějakou překážkovou dráhu, to jste zvládli, nějaký běh. Říkám, to jsou krátké vzdálenosti, to se bude postupně zvyšovat, jo, my vás na to musíme připravit. No to půjde. Jo. A je to ono. Tady taky. Markrovnace akce. A dobrý kluci, hele, z kolik? Ještě 36 hodin a jedeme domů? To jsme ještě minulý týden nedělali, že bychom to počítali na hodiny. Ale beru ještě i prášky proti bolesti. Já nevím, co se to děje. Je to bolest, co se nedá vydržet, ne? Třeba těch 10 kilometrů. Je to takový už... Už se toho začínám bát sám, jakoby. Tady to s tou, no. Nevím, co bude. No, nevím, jestli to zítra nebude můj poslední den. Protože si mi dneska ozvalo koleno. A bylo to už tak na hraně, že jsem byl rád, že jsem došel sem. To fakt jako... Už
to bylo hodně špatný a s tou zátěží. Ten běh dneska, co byl zpátky, tak to už byla úplná taková jako hřebíček. Uvidíme zítra, jak to bude vypadat. Já z toho dneska mám dobrý pocit. Velice dobrý pocit. Protože sice to jsou dlouhé přesuny a i ze začátku jako při tom přesunu cítím jako nohy, nebo při tom běhu cítím, že mě ty nohy bolí, ale na druhou stranu vím, že u mě to není o tom, že by nohy nezvládaly, ale že je to fakt v té hlavě. Vím, že to tu říká každý a že tím kluky budou štvat, ale některé věci jsou opravdu jenom v té hlavě. Rozpad pokoje nevnímám jako rozpad pokoje, spíš, že kolega nemůže zdravotně a vždycky je přednější to zdraví, než si kvůli armádě tu nohu fakt oddělat. Dáňa je mluvčí čepy. To víte všechno. Ale já musím poznamenat, že jsem k tomu byl tak, jak si okolnost má dozorcem. To jdu ručit, osudem. Ale jak teda prý už nebudem toho, no. Už nebudem běhat. Do přísahy budeme jenom pochodovat, protože jsme nejhorší, protože nám to nejde. Ale když tam máš 4 lidi, kteří na mě chodit prostě rovně, tak to je těžký, no. 4:45 maky stáváme. Je to přesně za 5 hodin a 38 minut. Než usnu, tak to bude 5 hodin 30 minut. Možná 37. Super. Uloženo. Tak zasíjeme, jo? Zasínej. V první řadě víte, co je vaším hlavním úkolem na příští týden. Je to přísaha, která nás čeká na náměstí 5.5. ve čtvrtek 10.00. Celkově velká pochvala za to, co jste předvedli, kam jste se dostali od začátku, od 1.4. kde jste tady. Máte měsíc za sebou. Ukrojili jste veliký krajit. Sice vás čeká ještě velký pecen, hodně vás bude bolet, ale máte za sebou první krajit ukrojený. Minusy, co máte a co se mi nelíbí, že chodíte na ošetřovny hromadně, vyhýbáte se někteří výcviku, vyhýbáte se běhu, výcvikům v terénu. Dělejte to dál. Vy máte svůj osud v ruce, vy máte svůj cíl, vy chcete sloužit v armádě České republiky. Nejsou žádné dotazy na mě? No, ráno jsem se probudil a nemusím se na to ani postavit. Jo, takže jsem řekl, že to fakt nebudu hrotit. Prostě, jak jsem se zvedl z madraček ze svých, tak jsem udělal 2 kroky a nešlo to prostě. No, mám jít na ortopedické vyšetření do Olomouce, ale vypadá to, že to je definitivo. Čeká nás ještě horší. Pojďme. Raz. Raz. Dva. Dva. Tři. Tři. Nechápu. Neznáte přísahu. Hrůza děs. A my se nevíme všetci, ale instruktoři. Vyzrálí takový. Asi nějaká šipka angína. Na zimnice, horičky přes noc. Na hovno. Dávám první fázový test.